Vítejte na Fast Day. Ze všech koutů České republiky se sjeli nadšení návštěvníci letního veletrhu Fast Day. Účast prestižních vystavovatelů a privátních značek slibovala podívanou, kterou si nikdo nechtěl nechat ujít. Největším lákadlem bylo slavnostní odhalení přelomové kolekce firmy Sencor. Po nedávném veletrhu v Chicagu to byl právě veletrh Fast Day, který nabídl svým hostům evropskou premiéru této okouzlující kolekce. Plný sál návštěvníků netrpělivě očekával slavnostní stržení opony a představení nové kolekce kuchyňských spotřebičů Sencor. Každý se chtěl dostat co nejblíž a očekávání byla opravdu veliká. Pastelová kolekce měla velký úspěch a na tvářích návštěvníků bylo znát překvapení a velké nadšení. To jsou barvy. To je výběr, pane, jo. Nadšení z pastelové kolekce Sencor a sladké makronky výborně navodili příjemnou atmosféru veletrhu Fast Day.